Město polských králů Krakov je považováno za jeden z největších pokladů světového kulturního dědictví UNESCO. Staré město a jeho šachovnicový půdorys je vzácným příkladem středověkých urbanistických plánů druhé poloviny 13. století. Předtím byl Krakov již za vlády Piastovců 200 let hlavním městem polského království. Pak byl značně poničen Tatary a bylo nutné město postavit znovu. Stavitelé tehdy určitě netušili, že tvoří největší středověké náměstí v Evropě. I tržnice neměla konkurenci. Když udělil Boleslav V. stydlivý v roce 1257 Krakovu nový městský statut, začalo město vzkvétat současně s rozšiřující se královskou rezidencí na pahorku Wawel. Na hradním vrchu jsou sice zachovalé zbytky z románské a gotické doby, ale dnešní renesanční tvář dali Wawelu Jagellonci, kteří zasedli na trůn už roku 1385. Tehdy se Polsko spojením s Litvou přiřadilo k nejsilnějším mocnostem Evropy. Skalní vyvýšenina je opředena mnoha legendami. Pověst vypráví, že prvním obyvatelem hradu Wawel byl princ Krak a na břehu Visly založil město, které po sobě nazval Krakovem. Byl to ráj na zemi, kdyby nebylo prý draka, který žil v jeskyni pod hradem. Hladový ještěr žral dobytek a vůbec na co živého přišel. Chytrý princ mu však vhodil do doupěte ovčí kůži naplněnou sírou, kterou zapálil a drak explodoval. Tato pyrotechnická verze neuspěla. Ve skutečnosti byl prý drak fajnšmekr a žral jenom pany, tudíž brzy pošel hlady. Z gotických hradeb hradu se zachovaly jen fragmenty. Avšak tři věže z druhé poloviny 15. století se zde vyjímají dodnes. Současný dobře zachovalý systém opevnění vznikal na konci 18. století. Vasovskou bránu korunuje pomník Tadeuše Koščuška, národního hrdiny z 18. století. Královskou gotickou katedrálu, někdejší místo korunovací a královských pohřbů, považují Poláci za duchovní svatyni. Vznikla na místě dvou románských kostelů z 11. století. Dnešní katedrála svatého Stanislava a Václava pochází z roku 1364. Stříbrná rakev s relikviemi v 11. století umučeného královského biskupa svatého Stanislava je zde od roku 1671. Královské hrobky a náhrobky objevíte jak v samotné katedrále, tak v kryptě svatého Leonarda, jež se dochovala z románské katedrály. Katedrála je místem posledního odpočinku nejen většiny polských panovníků a významných biskupů, ale také národních hrdinů a slavných básníků. Kaple s náhrobky dvou posledních jagellonských králů, Zikmunda I. starého a Zikmunda II. Augusta, představují klenot italského renesančního umění. Zvenku je zdobena ryzím zlatem. Právě tyto okolní kaple katedrály byly budovány panovníkům a biskupům. Symbol národní identity stělesňuje vedlejší královský zámek, kdysi ohnisko kulturního i politického života v Polsku. Wawel zažil největší slávu a stavební rozmach právě v epoše renesance. Hradní nádvoří s arkádami dodnes vyvolává úžas svou rozlehlostí a architektonickou čistotou. Připisujeme ji architektům Bartoloměji Berečimu, autorovi Zikmundovi kaple a Františku Fiorentinovi.
Tomuto renesančnímu období, zvláště za vlády Jagiellonce Zikmunda I. starého, se říká Zlatý věk Polska. Dokazuje to i největší sbírka gobelínů v Evropě. Utkali je hlavně nizozemští mistři. Tapisérie s oblibou sbíral Zikmund II. August. Velká část má biblické náměty a pochází z 16. století. Některé gobelíny dosahovaly přes 50 čtverečních metrů plochy. Na konci 18. století byly odvezeny z Polska, ale z 360 kusů se jich vrátilo jen 136. Prohlídka zámku však nabízí i mnoho jiných renesančních královských komnat. Ložnice, audienční síně s překrásnými kazetovými stropy a tak dále. Fandům archeologie doporučujeme expozici Zmizelý Babel, milovníci mýtů ví o ukrytém posvátném indickém kamenu. Babelská čakra přitahuje i odborníky, kteří zvýšenou energii skutečně naměřili. Od Babelu protíná historickou část města Královská cesta. Byla součástí proslulé jantarové stezky od Baltického moře do Říma. V dobách středověku obklopoval město dvojitý prstenec mohutného hradebního opevnění. Dnes je v místech hradeb kolem celého centra široký městský park zvaný Planty. Toto velice šťastné řešení vytvořilo Krakovu další raritu a primát. Největší park v Evropě položený v centru města. Vydáte-li se z centra kterýmkoliv směrem, vstoupíte po chvíli do parku. Geniální řešení. Část opevnění však byla zachována. Barbakan, středověké opevnění, pochází z konce 15. století, kdy byla obrana města posílena. Na evropské poměry šlo o abnormálně mohutnou stavbu, jejíž průměr byl 24 metrů s 3-metrovou tloušťkou zdí a 130 střílnami. Hlavní účel byl chránit Floriánskou bránu, s níž byl propojen podzemní chodbou. Floriánská brána byla ústím královské cesty a pod těmito oblouky přijížděli panovníci z okolních zemí, rovněž i z pozdějšího hlavního města Varšavy, nakorunovat se do Vavelské katedrály v Krakově. Dochovalá část městského opevnění se stala dostaveníčkem umělců různých kvalit. Možnost vystavovat a prodávat svá díla v této galerii pod širým nebem má prý každý, ale tak jednoduché to asi nebude. Skuteční znalci umění spíše navštíví přímo v této ulici dům Jana Matejky, proslulého malíře 19. století. Floriánskou ulicí vstupujeme na hlavní náměstí, které je skutečným srdcem Krakova. Kde jinde by také mohl být nejvýznamnější kostel města? Vždyť prý vznikl jako rival Babelské katedrály. Výstavba kostela Panny Marie byla zahájena roku 1355, ale práce pokračovaly do poloviny 15. století a je zřejmé, že nižší věž byla dohotovena až začátkem 16. století, již za renesance. K vyšší věži turisté upínají svůj zrak z jiného důvodu. Každou hodinu tu hraje na trubku hejnal signál Polnice. Dnes je to hudební signál města a znělka Polského rozhlasu. Legenda praví, že když strážný spatřil tatarského nepřítele, spustil signál na poplach. Tatarský šíp mu prostřelil hrdlo uprostřed hry, proto se melodie hraje tímto způsobem.
interiéru kostela je mnoho uměleckých děl, ale tím nejslavnějším je dřevěný oltář znázorňující umírání Panny Marie a 12 apoštolů. Jedinečný skvost gotického řezbářství vytvořil norimberský sochař Veit Stoss, který na něm pracoval 12 let. Již obrovské rozměry chrámu vyžadovaly oltář přiměřené velikosti. V této Bibli z lipového dřeva, jak ji nazval sám autor, jsou střední postavy vysoké téměř 3 metry. 13 metrů vysoký a 11 metrů široký oltář je jediné středověké dílo svého druhu. V chrámu je však i další Stossova práce. Tento rozměrný krucifix je vytvořen z pískovce. Šokující bohatá výzdoba interiéru a celý mariánský kostel jsou po staletí symbolem polské architektury a umění vůbec. Prosperita města byla založena na obchodu a obchod patřil vždy k hlavnímu náměstí, Rynek Główny. Krakov navštíví ročně 4 miliony turistů, i to je svým způsobem obchod. Centrem náměstí byla gotická tržnice, kterou později nahradila tato renesanční budova. Z gotické radnice ze 14. století se dochovala alespoň věž, která je současně muzeum. Ostatně pohledy z ní doplňují náš film. Budova Sukienice, centrum tehdejšího krakovského obchodu se světem, je dílem Giovanniho Battisty, padovana z 16. století, ale konečná podoba je po mírných úpravách z 19. století. Patře je i galerie polského malířství, ale davy atakují přízemí. Ve středověku byl hlavní artikl sukno. Od toho název sukienice, dnes jsou to především suvenýry. Velice oblíbené jsou výrobky z pravého jantaru, zvláště šperky. Polsko má na tuto skamenělou pryskyřici bohatá naleziště. Jak vidíte, i v dnešní době supermarketů je ve staré tržnici a kolem ní stále živo. Vedle tržnice se konají rovněž oblíbené bleší trhy. Marně by se však mezi prodejci vmísil někdo s jiným než starožitným zbožím. Prodávat originály i napodobeniny a kopie všeličeho si je polskou vášní. I prodej na zemi je prý polský vynález. Malý románský kostelík, zasvěcený svatému Vojtěchovi, biskupovi z Prahy, jenž byl v roce 997 umučen, stával zde již v 10. století před vymezením hlavního náměstí. I když se v něm trochu ztrácí, jeho primát nejstaršího kostela mu nikdo nevezme. Královská cesta pokračuje přes hlavní náměstí na jih, do Grudské, neboli Hradní ulice, jejíž starobylé domy nejsou zdaleka vše, co může turistům nabídnout nejdelší pěší zóna ve městě. Krakov je městem s největší koncentrací sakrálních staveb v historickém centru města v Evropě. Však se mu také říká polský Řím. Většina Poláků se hlásí a od dětství vede své děti ke katolickému křesťanství, ale bylo by chybou řadit všechny k římskokatolické církvi. Jsou zde roztroušeni i stoupenci jiných církví.
Pěší Hradní ulici přetíná frekventovanější Dominikánská ulice, nazvaná podle kostela Dominikánů, který má původ ve 13. století. Nese v sobě však prvky dalších architektonických etap. V roce 1850 byl i poškozen požárem. Stejně starý nedaleký františkánský kostel měl podobný osud a požár, který tehdy zasáhl i okolí, zničil celý interiér. Snad právě proto potom proslul kostel především vnitřní výzdobou, neboť se na ní podíleli významní mistři 19. století. Umělecky všestranný Stanislav Vysplaňský je autorem secesních okenních vitráží. Fresková výzdoba je prací stejného autora. Kostel je také spojen s osobností bývalého papeže Jana Pavla II., ale i s jinými bývalými královskými biskupy. Ke kostelu je připojen klášter, který už sousedí s proslulým parkem obepínajícím staré město. Říká se, že kostel svatého Petra a Pavla patří k nejkrásnějším barokním kostelům v Polsku. Založili jej jezuité, kteří přišli do Krakova na konci 16. století. Konečnou podobu mu dal neznámý architekt v roce 1605. Sochy 12 apoštolů přibyly až v roce 1722. Poněkud strohé zdi vedlejšího románského kostela svatého Ondřeje pocházejí z 11. století. Kostel dokazuje dějinou bohatost staré hradní ulice, královské cesty směřující k Mavelu. Kanovnická ulice a jiné uličky a zákoutí, zahradní restaurace, kaple a kláštery, muzea. Návštěvník Krakova je zaskočen. Přes veškeré dobře fungující služby si nakonec vždy stěžuje jen na jedno. Nedostatek času. Na pěší zóně hradní ulice se míchají vůně čerstvých krakovských preclíků, tradičních polských zapěkanek i amerických hamburgerů. Ale uslyšíme-li v tomto kosmopolitním mumreji polsky zpívanou písničku, tak se rádi necháme unést. Univerzita Collegium Maius, nedaleko hlavního náměstí, zosobňuje nejstarší dochovanou fakultu Jagiellonské univerzity, jež se zrodila z Královské akademie, kterou zřídil v roce 1364 Kazimír III. Veliký. Za soudobý vzhled vděčí Collegium Maius především renovaci v romantickém slohu z 19. století, i když gotická struktura budovy zůstala zachována. Podloubím lemujícím nádvoří se jako jeden ze studentů v letech 1491 až 1494 nepochybně procházel Mikuláš Koperník. Tak zní oblíbená věta průvodců. Krakovská univerzita vyučovala všechny vědy, nejvíce však ji proslavila astronomie. Tehdejší známí rektoři, filozof a astronom Vojtěch Brunner nebo matematik a astronom Jan z Grogova a jiní vzbudili v mladém Koperníkovi zájem o astronomii. Muzeum Jagiellonské univerzity vystavuje bezpočet exponátů své historie, údajně i přístroje, které používal Koperník, jenž postupem času formuloval vědecký důkaz, že Země není středem vesmíru, ale obíhá kolem něj s ostatními planetami, vychází